Morena linda, ti quiere ver. Krásný den, dámy, krásný den i pánové, pokud se díváte a tancujete. Přátelé, dnes tančíme bachatu a mým speciálním dnešním hostem je moje žena Pája. Počkejte, zatleskám, podržte. Máš dva hosty dneska. Mám dneska vlastně dva hosty. OK, jdeme na to, jdeme tančit bachatu a jako první se roztancujeme. Jdeme na to. Toto je vaše pravá, OK? Na to. A raz, dva, tři, ťuk, raz, dva, tři, ťuk, raz, dva, tři, jenom kroky, ok? Dva, tři, aha, raz, dva, tři, ťuk, raz, dva, tři, ťuk, raz, dva, tři, ha, pam, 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 aha, one, pam, pam, výborně, jenom se roztancujem. Teďka zkuste trošičku rozhýbat boky, aniž byste teď měli jakýkoliv návod na to, prostě jenom to zkuste, hop, hop. Pum, raz, dva, tři, ha, raz, dva, tři, a ťuk, raz, dva, tři, ťuk, tři. A teďka pozor, zkuste uvolnit ruce, ok? Tak jak se vám to tancuje dobře, tak si zatancujte. Ha, a, pum, ta, ta, a, pum, ti, ti, aha, ti, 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 aha, pum, pam, ta, ta, na, ti, ti. A, raz, dva, tři, ha. Pojďme ještě jednou a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Výborně, výborně, krásný večer nebo krásný den. Nevím, kdy se zrovna díváte, kdy tancujete. Přátelé, Pája, moje žena, specialistka na El Bachata. Pojďme se naučit na začátek pár jednoduchých kroků, aby jsme na tom mohli navázat to, co dneska chceme tancovat a co se chceme naučit. Já jsem si chtěla zkontrolovat, jestli jdu stejnými kroky jako ty a zjistila jsem, že si nevidím na nohy, takže musím spoléhat na intuici. Snad víš, kdy máš pravou a levou. No ale tak vizuálně to vždycky chceš zkontrolovat. Přátelé, my tančíme zrcadlově, to znamená, toto je vaše pravá, toto je vaše leva. Tak, jdeme na to. Bachata, základní krok je jenom o dvou krocích. První, přísun, druhý a ťuk. To ťuk znamená, že fakt jenom ťukneme o zem, ale nedáváme na tu nohu váhu a jdeme zpátky. 5, 6, 7 a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ha. Jednoduché, OK? Za mě jsou to tři kroky s ťuknutím, ale dva jsou taky dobré. Říkal, že to jsou dva kroky, víš? Jakože první krok a druhý krok, víš? Tak jsem to myslel. Dobře. A furt bude něco. OK, jdeme na to. Takže teď je to na tobě, jaké boky? Ano, jaké boky? Dámy a pánové, toto máme základní krok, což je sice super, ale aby bachata nebo celkové tancování vypadalo fakt sexy a o to v tomhle kurzu jde, je třeba uvolnit boky. Takže pojďme teďka jenom na místě, kroky jsme se sice naučili, ale jenom na místě, nohy lehce od sebe nebo u sebe, to je jedno, to záleží na vás. Pokrčte mírně kolena a pojďme jenom uvolnit boky, to znamená, že pojďme svým vaším pravým bokem doprava a doleva. Pomůžu vám k tomu extrémně právě uvolnit ty uvolněná kolena, protože na proplých neuděláte vůbec nic, jo? Dámy, ve chvíli, kdy necháte proplé nohy, tak je to sice pěkné, ale nic nezatančíte. Takže povolit kolena a uvolnit boky a představte si, jako byste kyčlema kreslili takovou osmičku na zemi. Spíš jde o to. Možná je vám blížší si představit, že máte 2-3 drinky v sobě, jdete na taneční parket, moc nevíte, co byste tancovali, jako nemáte nějakou konkrétní představu, ale tak si jako pohupujete boky prostě doleva, doprava. To je to, co potřebujeme dostat do bachaty, takže jenom jdeme a bum, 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 bum. Jenom boky, soustředím se jenom na boky. Super, úplně nejvíc sexy bude, když ještě jakože se malinko narovnáme, nebudeme se hrbit, ale samozřejmě soustředíme se teď jenom na boky. A tady s tím pohybem zkusíme dělat i ten základní krok, takže připravíme pravou nohu a jdeme. Krok, přísun, krok, ťuk a celou dobu mi jedou ty boky zpátky, to stejné a levá, hop, hop, ťuk a jedou boky, boky, pořád osmička a raz, dva, tři, čtyři, uvolněné kolena, hop,
Bum, super. Já se také hodně často potýkám s tím, že mnozí, kdo to tančí poprvé, tak neví, co to vůbec osmička je. Jako jak si představit? Ne, jak, co to je vůbec? Co to znamená? Jo, no já jsem říkala, že ať si jako dámy představit, nebo pánové, to je vlastně úplně jedno, že... Ale nevím, kterou částí vždycky těla se kreslí ta osmička. Představte si, že vám něco jako jde tady tak... Já bych to nechal na těch bocích. Asi jo? Ano, tak ano. Ale já si představuji, jako pod sebou si vlastně nakreslím osmičku a snažím se ji těma bokama vyplnit. Takže si představte, když se kouknete teď přímo dolů, tak většina z vás si vidí nohy, kromě mě. A představte si osmičku, že vám leží na zemi a ten stejný pohyb děláte bokama. Já to ukážu takhle bokem, protože ta pánev, nebo ten bok zrovna, nemůže jít tím pádem jenom takto, kývadlový pohyb, ale musí jít i trošičku dopředu a zase dozadu, abych tím bokem obsal jeden oblouček, jednu část té ležaté osmičky a zase teď navazuju na druhou část, na druhý bok, aby ten bok obsal druhou část ležaté osmičky. To znamená tady, tady. Je to extrémně náročné pro člověka, který zrovna poprvé tančí tady tu věc, tady ten pohyb, rozhodně povolená kolena a pojďme na to, zkusíme zapojit i tyto šikmé svaly, nejenom tady ty strany, ale šikmé svaly tady pum, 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 pum. Pokud vám to nejde nebo nejste spokojeni s výsledkem teďka u vás, tak se nic neděje, prosím vás, toto se lidi učí několik let klidně, ok, takže úplně v pohodě jde to o, je o je to o tréninku, tohle. Takže čím častěji toto budete trénovat sami pro sebe, tak tím lépe se vám to bude tancovat a hlavně vám to bude připadat přirozeněji. Je mi jasné, že teďka po této lekci, když byste šli někde na party a začali tam zkoušet něco takového, tak se asi nebudete cítit úplně sexy, protože je to nové. Takže tady ta věc záleží na tom, jak často to budete trénovat. Pokračuj, drahá. Takže dáme to ještě jednou do toho základního kroku od pravé nohy a raz, dva, tři. To ťuknutí, ještě pojďme si ho tak jako malinko vysvětlit, to ťuknutí znamená, že si opravdu opřu špičku jenom o parket nebo o koberec, to je úplně jedno, ale malinko u toho nadzvednu pánev, to je to sexy na tom, jo? Že kdybych udělala jenom super, malinko si jenom nadzvednu. Mám opřenou nohu o špičku a tu nohu, co mám, vaše levá noha, tak tu kyčel teďka jenom zvednu nahoru. Zvednu, dolů. Bum. Super. Je to takový malinký pohyb, ale dodává na ten senzuálnosti toho, jako toho celého tance. Takže pojďme zpátky, zase vaše levá noha a jdeme doleva. A raz, dva, tři a pravá ťukne. A bum, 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 ťuknu. Ho, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Takže dělám osmičky, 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 ťuknu, hop, hop, hop a ťuknu. Takže takto. Pojďme na muziku ještě, ano. Prosím. DJ Paja. Pojďme se naladit na rytmus, jenom. Už teď uvolním kolena, boky. Začni, jak chceš, ne? A já mám odpočítat? Aha, dobře. Třeba. 5, 6, 7 a hop. 5, 6, 7 a raz, dva. Ťuknu osmička. Ťuknu osmička. A hop. Super. A ještě pojďme víc uvolnit ty boky. Můžete jít malinko níž, klidně, ale víc uvolnit boky. Hop, hop, hop. A představte si, že chcete zaujmout někoho, kdo stojí za váma. No, a bum. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. A hop, hop. Super. Ještě, ať to pořádně dostaneme do těla. A krok, přísun, krok, ťuk, hop. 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 Ty kroky jsou malinké, jo? Jde spíše o ty boky, nejde o dlouhý krok. A pojďme naposledy. Raz, dva, tři, hop, hop. Ještě jednou. Výborně.
OK. Ano. Ano. Přátelé, pojďme na nějakou El Figura, protože toto byl základní krok, který je sice jako zásadní, základní a zásadní, ale dáme tomu trošičku šťávu, že jo? Takže půjdeme od vaší pravé nohy. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Já bych si to dala ještě jedno. Dobře, tak dvakrát. OK, tak dvakrát, tak jo. Ještě jedno. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Máš teďka ty nějakou představu, nebo dáme můj? Dáme tvoje. OK. Specialita, půjdeme dvakrát pravou nohou a potom ji vyměníme za levou. Půjdeme pum, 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 pum. Ty tak zhurta. Aha. Fu, aha. Aha, tak to je, kruk je sexy. A je? Je to pravda, no. že je to pravda. Je? Právě já už se nějakýma těma základníma věcma nebo krokama už nechci zabývat, protože to je obsaženo v tom základním kroku, víš? Máš pravdu. A protože ještě si dáme potom v druhém základním kroku nějakou specialitku rukou, tak bych rovnou navázal na tady tu figuru. Určitě. Ty ruce ještě doladíme samozřejmě, takže pojďme na to dvakrát základní krok od vaší pravé. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, po druhé, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, ha, pam, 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 pam. Jak na to? Přátelé, jdeme do strany, bez váhy, jo? Jenom ukážu nohu, vrátím, ukážu. Ještě jednou. Pam, pam, pam. Jo, raz, dva, tři si napočítáme. A raz, dva, tři. Ještě jednou. Ještě přesto asi nejde vidět, víš? Ještě jednou, pozor. A raz, dva, tři. A teď, když stojíte na vaší levé, tak jenom vyměníme ty nohy. OK? Ještě jednou. Takže pravou nachystám a jdu. Raz, dva, tři. Fu. A doporučuji neskákat. OK? Ale jenom tak, jak jste, v jaké jste výšce, tak, jak máte povolené kolena, tak jenom přisunu a vystrčím druhou nohu. OK? Pojďme společně. Ultimátně pomalu. Takže pozor, připravím pravou a jdu. Do strany a do strany, přísun, vyměním. Ještě jedno. Připravím pravou a do strany, pum. Ještě jednou. A ty, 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 pum. Ty, ty, ty. Naposled. Pam, pam, pam. Ha. OK, OK. Pojďme si to zatancovat celé. Takže dva základní kroky a tady ty foukačky nohama. Pozor. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ještě jednou, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, pozor a pum, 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 ha. A je to na počítání, raz a dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a tak dále. Dáme to z hrbu? A jo, pojďme, pojďme. A co dneska víc se tancuje? Dámy a pánové, ty boky v tom základním kroku od prvního tónu, od prvního kroku pak na maximum. Já už to vidím v tom obýváku. 5, 6, 7. Po druhé. 5, 6, 7. Pum, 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 pum. A pojďme ještě jednou. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Po druhé. A pozor. Pam, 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 pum. Raz, dva, tři, ha, ta, ta, a ta. Po druhé. Pět, šest, dámy a pánové, moc vám děkujeme za dnešní lekci, za bačatu. Pavlínko, ti taky moc děkuju. Prosím. Mějte se krásně a příští týden na tančenou.